čau. Jelikož jsem si všiml, že je fakt velký hlad po vanile, tak jsem se rozhodl, že dneska dáme stream. Co říkáte? Mohli bysme, ne? Takže jestli chcete, tak dneska doražte v 6 hodin v 18.00 na můj kanál, kde zahrajeme teda po delší době vanilu, Vovko, šediváka, 60. Ukážu vám nový gír, který tam mám, není to žádný zázrak, ale docela jsem to upgradeoval a zkusíme si skočit nějaký dungeon nebo Alterac Valley, uvidíme, nějak tam prostě po delší době zase se podíváme na Nostalrius, takže jestli chceš, tak doraž dneska v 18 hodin večer v 18.00 na můj kanál, na Vovko, na vanilu. Oh yes, buď tam. Tak jo, loučím se, zatím čau. Čus.